Dobré ráno, tak hlásím, že noc na indiánském pohřebišti jsem přežil. A sice jsem se teda moc nevyspal, protože foukal vítr a ty stromy kolem mě strašně vrzaly. Dokonce některé zvuky se podobaly jako kdyby psímu štěkání nebo něco takového. A shodou okolností jsem ráno narazil na ceduli, že se tu vyskytují kojoti a dokonce i vlci, tak kdo ví, co to bylo. Možná, že to byli kojoti nakonec, těžko říct. Jinak v noci jsem kempoval sám, když teda nepočítám mrtvý duše indiánů a zmizelé hikery a jejich stany. A teď i hajkuju sám, což je docela blbý, nevím, mám takový... Po tom, co se dělo na Kohlhausu, mám takový divný pocit tady z tohoto místa, takže bych docela ocenil, kdybych už konečně někoho potkal. Navíc je sobota, takže bych tady očekával hromadu denních hikerů a fakt tady není vůbec nikdo. Navíc celá tady ta oblast na mě působí tak trochu tajemně. Nedokážu to přesně popsat, ale pokud jste byli fanoušky Akt X, tak víte, že první díly, takové ty vždycky z lesa, se většinou odehrávaly v temných lesích Oregonu anebo Washingtonu. A tak to tady na mě i působí, je to tady fakt strašně odlehlé, takové temné a jako dobrá atmosféra, ale ne, když jste tady úplně sám. Navíc z Oregonu pochází legenda o Bigfootovi neboli Yetim, který se vyskytuje údajně nejenom tady, ale i ve Washingtonu a v Kanadě, v Britské Kolumbii. Tam všude já půjdu, takže kdo ví, co tady kromě zmizelých hikerů a stanů ze včerejšího večera ještě uvidím. Já jsem se právě vrátil do národního lesa Mount Hood, to znamená, že oficiálně opouštím území mrtvých ryší v indiánské rezervaci. No a teď přichází v úvahu už maximálně jenom ten Yeti. Já jsem teď strávil asi hodinu mimo trail. Udělal jsem si krátkou pauzu u malého kráterového jezera, které bylo naprosto boží. Hlavně ta barva, úplně krásná modrá, škoda, že to kvůli odrazům na hladině na kameře nejde moc dobře vidět, ale fakt ta barva byla úplně boží. To jezero je zajímavé tím, že i když je v létě hrozný vedro, tak průměrná teplota té vody má něco málo přes 1 stupeň Celsia a hloubka toho jezera je zhruba 14 metrů, takže je docela hluboké na to, jak je maličké. No a jelikož mě čeká další stretch docela dlouhý bez vody, tak jsem si z jezera vodu nabral. I hlavně kvůli tomu, abych zkusil, jak je studená. Byla fakt, nebo je ledově studená, fakt úplně boží. Škoda teda, že dneska zrovna není moc velký teplo. A co se mi hrozně líbilo, že v průběhu doby, co jsem tam byl, tak tam přišli nějací turisti a vyptávali se mě, jestli hajkuju PCT, a když jsem mi řekl, že ho hajkuju celé, tak byli úplně unešený a začali se mě vyptávat na detaily. A potom mi začali nosit jídlo, jakože čerstvý ovoce, dostal jsem dva banány, velký kus melounu a pak jsem dostal ještě nějaké proteinové tyčinky a jedna Američanka, když zjistila, že jsem z České republiky, tak za mnou přišla a říkala, že máme tak krásnou zemi a že z celé Evropy, kterou protestovala skrz na skrz, říkala, že nejkrásnější město, které viděla, tak je Český Krumlov. Takže jsem byl ještě navíc takový potěšený až dojatý z toho. Fakt super zážitek. Vítejte u dalšího dílu kurzu vaření na PCT
A já jsem zhruba asi hodinu od kempu a uvědomil jsem si, že na večeři už mi zbývá jen pár sáčků tady toho černého Knorru, který se liší od těch zelených sáčků Rye Sides Knorr od toho, že se prakticky nedají uvařit a tolik plynu nemám a neuvařené jsou naprosto nepoživatelné. Takže jsem se rozhodl vyzkoušet metodu takzvaného cold soakingu, což je, dá se říct, to, že se obsah sáčku nasype do jiného sáčku nebo do nějaké jiné nádoby a zaleje se to studenou vodou a mělo by to jídlo tu vodu nasáknout a pak to být víc poživatelné. Takhle to dělá spoustu hikerů, kteří nemají plyn a vlastně vařič. A já jsem se touhle cestou nevydal, protože mi to přijde naprosto nechutné, ale protože mám hlad, tak mi nic jiného bohužel nezbývá, takže až dorazím do kempu, tak uvidíme, co z toho bude. Tak obsah sáčku je trošku měkčí, ale teda nic moc. Tak uvidíme, co s tím udělá, když to trošku povaříme. Tak vypadá to, že se to nasáklo docela dobře po vaření. Uvidíme, jak to bude chutnat. Jihozápadní kuře s kinou a rýží není vůbec špatné. Sice ta příprava je docela komplikovaná, ale docela se to dá. Tak zase příště u dalšího kurzu vaření na PCT.